Ahoj, něco se mi stalo s tělem a musím říct, že mám teďkom tu nejoriginálnější Roblox postavičku. Jo, no, možná i trošičku strašidelnou. Hraju totiž hru, která se jmenuje The Neighborhood of Robloxia a tam si můžete udělat jakýkoliv tvar vaší Roblox postavička. A já si myslím, že tahle Roblox postavička je to nejlepší, protože koukejte, kde mám tu hlavu. Já ji prostě nosím na svém rameni. Ano, tak jo, dáme panové, ale ještě předtím, než se pustíme do téhle hry, tak určitě nezapomeňte dát like, dole v popisku najdete můj merch, nebo klikni tady nahoru. Tak jo, a ještě se přidej do mojí Roblox skupiny. Tak víte co? Zkusíme si ještě úplně něco jiného tady vytvořit. Tohle je sice hezký, OK, ale my chceme ještě něco hrůzostrašnějšího. Tak ježiš, to bude poznávat. To bude postavička, kámo. Ježiš, co to dělám? Lidi, já si teďko myslím, že nám to dosluší a tohle je moje vysněná postavička. Škoda, že takové prostě nikde nedělají. Koukejte na ty moje nohy. To je placata. Ona jak 2D ta noha. Tady jsou vlastně auta a nastoupíme teda na něho. Drive, tak jedem. Jedem, já si myslím, že se do toho auta docela vlezu. Koukejte, a... dobře, tak jedeme někam, nevím, co to je za hru. Já mám někde prej job a prej dělám v restauraci v téhle hře. Tak se teda zkoukne, mega skin tady týpek píše. Já si myslím, že hodně mega skin. Jo, tady pracuju, počkat, schválně. Ne, to je Gyros, já nevím, jestli pracuji v Gyrosu úplně. Ne, tady nepracuju. Já pracuji v jiné restauraci. Tam ta, u které jsem se spavnul, tam to bude úplně nejlepší. A jdeme obsloužit nějaký ty zákazníky. Dostává nějaký peníze vůbec, jo. Už máme 2910 peněz, což je hodně fajn, jo. Můžeme tady něco dělat? Aha, jako to jenom dostáváme peníze za tohle. Tak nic, tak prostě máme za tohle peníze a jenom, že prostě tady jsme přihlášení v téhle práci. A tak řídíš, no sorry, že neumím řídit. Ježiš, já fakt řídím špatně. Počkej, už jdou po mě policajti, Kámo, ne, proč jdou po mě? Ježiš, já jsem nic neudělal. Já budu takhle objíždět, on mě nechytne. Já takhle budu objíždět kolem toho domu, on mě prostě nechytne, týpek. Zkusím to druhou stranou. Týpek na mě nemá. Jak rychle utíct s policajtům, budete jezdit kolem domu a oni vás prostě nechytnou. Yes, tohle můžem koupit. Za kolik? For sale. Yes. O, už je to můj dům. A dokonce tady máme Halloween. Ježíš. No dobře, jdem do domu. Úplně se tady nevlezem. Ježíš, co to je? Můžete se tady vůbec něco koupit do domu? To je jako můj dům, jo? A fungují světla aspoň, dobrý, nice. Ale počkat, já chci něco jako jinýho. Já chci třeba nějaký nábytek, jestli tady jde dokoupit. Jo, tady je něco. Jo, já nemám nic. My se tady můžeme pozvracet? What? Proč tady můžeme zvracet prostě? Dobře, a můžeme tady nějakou pčiknout. Tady můžeme pčikat na někoho. OK, dobře, a co je tohle? Jo, jako placák? Ježiš, my tam můžeme i prdět. Wow. Ježiš, on se taky pozvracel. Nezvracej mi v domě, sakra! Kámo, co si to dovoluješ? On tady prostě spí, kámo. On tady prostě usnul. Vypadni z mého pozemku, kámo. Já nic, prej. Ty nic, jo? Co jsem to viděl? A co je tady na zemi? Už to tady sice není, ale bylo to tady, kámo. Musíme jít jinde. Já si musím vytvořit jinou postavu. Tak jo, teďkom bude magický trik a uvidíte tady tu nejlepší postavu, co znáte. OK, tyhle dvě postavy, co jsme tady měli, byly nic oproti tomu, co teď udělám. Co to udělal, kámo? To je můj výtvor, lidi. Tohle je teda můj výtvor. Já si musím... On na mě... Ty na mě sereš, kámo? A jako, co si to dovoluješ? Tohle, já jsem prostě umělec. OK, tak jdeme někam jet, musím někam jet. Kde mám tu nohu? No, mám, jasně, že mám nohu dole úplně. Dobře, tak jo, jedeme. Zkusíme dobrý, pojď. Pojď. Pěkný, my furt jedeme. OK, tak jedeme, no. A jak se dostaneme ven? My se asi nedostaneme ven, tak nevadí. Počkej, já zkusím skočit. Vůbec, budu plavat v té vodě? No úplně ne. To tady můžeme ještě dát. To je free, to není free. Kolik máme peněz? Já to si už můžeme koupit. Kámo, koupíme si tady fáro nějaký. Tak jo, ty vado, koukejte na mě, kdo řídí to auto. No, ty vado, jedem. Ty vado, to má zvuk. Slyšíte to? To má dobrý zvuk, sakra. Sorry, kámo. Proč tady vezu v sebou lampu? Tahle hra je úžasná, lidi. Počkat, já musím nabourat. Pojď sem, typku. Pojď sem. Tak, máš to, kámo. Pojď, dáme bouračky. Kámo, to vůbec nefunguje. Otoč se, já s tím autem nic neudělám. Počkej teď. Škoda, tak nic, to je moc velký auto na mě. Wow, tady nějaký pizza boy. Čau, kámo. Oh. Napadlo mě, že si zajdeme do města pro nějakou zbraň a zkusíme tady střílet lidi. Schválně si nás nějací policajti třeba zatknou nebo něco. Tak jo, kde jsou zbraně? Tady? Ne, to je nějaká mexická kuchyně, to jsme viděli. Tady pracuju, tady jsou nějaký uhní, kámo. Co tady za policajta? Čau, Poldo. Čau, policajte, wow, dobrý, nechal nás asi, v pohodě, policajt. Ježíš, lidi, co to,
Co to je? Tohle to... Jak to udělal vůbec? Víš, to je skvělý. To je skvělý. Tenhle týpeček dokonce udělal lepší postavičku, než mám já. Tak co to sakra je tohleto? Čau, kámo. To je nějaký. Co to je, lidi, tohleto? Já se ani nebudu ptát. Tenhle týpek... Wow. Co mu tady nadáváš? Ona mu nadává, že je noob? Holko, ty vypadáš divně. Jak to udělal? On se převlkl za ní. Kamo, jak to udělal? Tady nějaký týpek. Čau. Ahoj. Jak se máš? On tancuje. My můžeme tancovat tady. Jo, vlastně my tady můžeme tancovat, lidi. Počkej. Wow, tady toto. Jo, tohle je nejlepší tanec, si myslím. Co je tohle? Wow. A tohle? Skvělý. Koukejte, co všechno se dá dělat v Robloxu. Jak bych řekl, že všechno. Úplně všechno, lidi. Já nevím, co se tady hrál za minihry, ale vždycky, když se něco hrá, tak vždycky mi tam něco překvapí prostě. Vy tady roznášíte virus? Hej. Kámo, ty mě tady strážíš, nube! Ty vypadáš jak golem, kámo! Fuj, ty na mě... Děláš si srandu? Já jsem tady umřel a ty na mě zvracíš teďka? Ježiš. Omlouvám se, fakt se omlouvám, lidi. Já ho pozracím, teď ho pozracím, počkej. Všechny pozracím, kámo! Počkej na mě, holka, já tě pozracím. Pojď sem, počkej, tady, Lidi, já jsem zjistil, že tady můžem koupit moped. Já chci moped, já ho prostě potřebuju. Tak, a jdem. Tohle je určitě moje vysněné auto, teda motorka nebo moped spíš. Wow, co jsem udělal, kámo, to není dobrý vůbec. Ježiš, to se řídí úplně na prd, to se řídí fakt na prd. Je, já nevím ani jak zatáčet s tímhle. Je, co to? Se mě asi nebude řidič. My tady můžeme mít autobus. Počkat, tak to chci. Tak jo. A máme autobus, lidi, počkej, můžeme řídit? Interact. Aha, my si to můžeme otevřít a řídit. No jo, tak nastup a jedeme na výlet. Počkat, můžu zavřít ty dveře nějak? Nemůžu, nevadí. A jedeme někde na výlet. Kde pojedeme? Co tady je? Pojedeme po hlavní silnici a schválně kde dorazíme. Ale docela je to pomalý. Počkej, tady je... Víte, co teď udělám? Tohle to udělám, kámo! Pojď! To je všechno? Slyšel jsem, že tady je nějaká party, takže doufám, že není muži. To je fakt disco. Tak tam chci jít. Tancuje tam někdo? Okej, už nám tady hrajou písničky, docela stylový písničky. Ahoj lidi, čau, tak jsem tady přišel. To si dáme určitě nějaký denciky, nějaký dobrý, a jdeme. A jdem, jo! Wow, to je party! Počkej, to je náš parket, já musím na parket, kámo. A jdeme, moši, všichni jedeme! To docela válím. No dobře lidi, a já si myslím, že pro tohle video by to bylo úplně všechno. Doufám, že se vám to nějak líbilo, nevím, co z toho se střívám, byl to strašný bullshit, ale já si myslím, že to bude dobrý. A ještě můžete napsat určitě nějaký pěkný komentář. Tak jo, mějte se hezky a užívejte zbytek dne. Já se těším u dalšího videa a učet prosím.